Vítejte u Hraj se se mnou, hračky pro děti. Já tady mám pro vás první díl k tomuhle XXL klubíčku. To jste možná viděli v jednom z minulých videí. Je to 1000 gramů na 965 metrů. Bylo to tady trošku dražší, ale opravdu obří klubíčko. A je tady 4,5 až 5 háček. A já si tedy vezmu 6, myslím, že to bude fungovat docela dobře. A je to tedy největší klubíčko, jaké jsem kdy měla. A tady vidíme ty všechny možné různé barvy a hodně veselé. Tady je ještě hodně růžové, tady je takováhle zelená, bílá, modrá, hnědá a já si myslím, že tady někde bude začátek a možná tedy v hnědé barvě, že se ty barvy tedy takhle opakují a u tohohle klubíčka je to trošku složitější. Teď jsem tedy vyndala ten prostředek a je to velikost jako menšího klubíčka skoro a dovnitř zpátky to asi už nevrátím, ale myslím, že to je tedy ten začátek a tady vidíme tu změnu té barvy. Po té šedivé se barva mění do hnědé a tímto taky končí. A vyndala jsem si tedy tenhle velký kus, to jsem tedy nechtěla, ale tady začneme. A to klubíčko dám nejprve na zem, je to opravdu velikánské klubíčko a kousek si tedy odmotám a to tady tedy mám, to myslím, že je docela dobré na začátek a je to tedy větší projekt a tohle je tedy první díl. Uvidíme tedy, jak se nám to bude vyvíjet. Bude to asi trošku trvat, než celá ta deka bude hotová. A je to tedy C2, C vzor, tedy corner to corner. A začneme 6 řetízkovými očky. A musím říct, že 6 háčkem to funguje dobře. A teď motám, zapíchnu do 4. očka a udělám sloupeček a druhý sloupeček vedle toho, nebo do toho dalšího očka a ještě 3. sloupeček a tady mám tady ten první polštářek a z toho se ta deka bude vyvíjet dál. Tak a začínám zase 6 řetízkovými očky, otoči, sloupeček, sloupeček a ještě další sloupeček. A to je tedy ten druhý polštářek a to připevním tady kolem těch řetízkových oček ze začátku. A to udělám řetízkovým očkem. A teď zase 3 sloupečky kolem toho, těch řetízkových oček. A nezapichujeme vlastně do těch samotných oček, ale kolem té řádky. A 2 polštářky mám tedy hotové. A už to má docela pěknou velikost. A já tady mám ale nejprve tedy malý náčrtek a tady vlastně budou přibývat ty polštářky z jednoho, jsou 2, pak 3 a tak dále, ale zůstane to vlastně v tomhle tvaru a ta deka bude vlastně obdélníková. Takže tady mám tyhle polštářky, takhle jsem začíná tady ten první a
Jedna, dva a tři, to máme tedy teď uháčkováno a takhle se to bude rozšiřovat nebo rozrůstat. A tady pět a šest a tyhle polštářky nám vlastně budou přibývat a bude se nám to vlastně rozvíjet dál takhle v trojúhelníku a odtud už nebudu přidávat, ale udělám vlastně tuhle stranu a tady to takhle zakončím a tady budu pokračovat takhle dál a tady to vlastně dodělám tak, aby to tedy byl obdélník. To je tedy každopádně ten plán. Mám tu tedy vlastně tři pracovní kroky. Tady mám ten trojúhelník. Tady budu přidávat jenom na té straně a tady přestanu přidávat a jenom dovyplním vlastně ten trojúhelník. Nejprve si ukážeme tohle, potom tuhle část a nakonec už nebudeme přidávat vůbec, jenom vlastně takhle vyplňovat, ale nejprve tedy začnu tím, že budu mít tu jednu stranu tak dlouhou, jaký chci. Já myslím, že to bude nejméně metr a tady mám tedy pravítko a ty dva polštářky jsou zhruba 4 cm. Nebo tedy každý z těch polštářků je 4 cm, takže už mám vlastně 8. Takže mám ještě trošku práce přede mnou, než se dostanu tam, kam budu potřebovat, tam, kam chci. A každá řádka začíná 6 řetízkovými očky, pak otoči. A pak ta druhá strana tady zapíchnout. Tak. A potom tady připevnit u těch řetízkových oček. 1, 2 a 3. A tady ještě 3 sloupečky. To je tedy jednoduše a rychle. A tady ještě spojit s tím řetízkovým očkem. A tady takhle dál. A tady ten třetí polštářek. A vlastně 3 polštářky, 3. řádka. Takže počet těch polštářků je vlastně vždycky identický s tím, nebo s tou řádkou. A tady začínám další řádku zase 6 řetízkovými očky. 5, 6, otočit. Tady zapíchnout. Sloupeček. Sloupeček. A 3. sloupeček. A teď se vracíme tudy, 3 do výšky a zase kolem těch řetízkových oček. 1, 2 a sloupeček číslo 3. A tady zase okolo a pokračujeme dál. A za chviličku si ukážeme malý update. A tady mám tedy tenhle kousek, co jsem vytáhla, to nejprve zpracuju a každopádně je to jako velké klubíčko. A tady mám tedy ten kousek zpracovaný, co jsem si na začátku vytáhla a teď už budu vytahovat vlnu z klubíčka tedy a tu klubíčku jsem si dala tedy do
tašky, aby se mi to tady nekutálelo po zemi. A dobře to drží. To si dám tady zase na zem. A teď to můžu přeměřit, kolik už jsem toho zvládla. A teď tady mám 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12 řádek dohromady. A tohle je tedy 20 cm, to pravítko. Tady máme tedy 20 cm. A zhruba 15, 35 cm. 20 cm a jo, přesně tak, 15, takže zhruba 35 cm a jak jsem říkala, potřebuju tak 100 cm a já budu tedy pokračovat dál a další díl si ukážeme tedy, až se dostanu na ten konec. A tady zase malý update, ještě nejsem tady hotová s tou řádkou, ale mám tady vlastně malou změnu v těch barvách a tady mám tedy 20 cm doteď, tady ještě taky 20 a zhruba 70 cm mám a tady vidíte ten pruh v té hnědé a pak to jde takhle nahoru a tady se to ty řádky jsou tedy delší a tady se to mění do té růžové a ten trojúhelník je tedy hnědé a tady takováhle zářová, růžová a to je tedy 1, 2, 3, 6 řádek v růžové a pak přijde tahle tyrkysová barva a teď se dostáváme do bílé barvy, tak to jsem vám chtěla ukázat. A abych vám ukázala tedy, jak to teď vypadá a jak jsou ty barvy, nebo jak ty barvy vlastně se mění a přichází do sebe. Je to tedy barvená vlna a ne vázaná. A tady byl tedy jeden uzlík, ale to myslím, že nevadí a ta vlna je přece jenom 1 kilometr skoro dlouhá, takže to si myslím, že je v pořádku. Jinak je ta vlna barvená a nevázaná na uzlíku. A tady je ten jeden polštářek, kde to vlastně takhle přechází a ten jeden sloupeček už je v jiné barvě a tady to přebíhá dál. A tenhle díl to už vlastně můžeme ukončit a v dalším dílu si ukážeme, jak budeme dělat vlastně to zakončení té jedné řádky, kde už vlastně budeme přidávat jenom na jedné straně a nebudeme to rozšiřovat na obou stranách. A já doufám, že se vám tohle video líbilo, že vás to bavilo. A brzy tedy natočím ten další díl touhle velikánskou dekou. Jak říkám, doufám, že vás to bavilo, že se vám to líbilo. Pište do komentářů, za palec nahoru se taky těším a taky na příště.